No, všude možně. Napríklad na Expe, Japonsko a tak ďalej. To je Fuji. Fuji. No, my to však uvedeme, já si vítáme na akademii, já myslím, že asi všechno, co se dalo. Ne, ty ještě musíš k tomu nějaké věci. Samozřejmě, tak jdete o to, akademie je vlastně smysl toho, ale to si taky řekl, že abyste viděli, jak fungují vydali Zepr, jak se na tom dělá, můžete se zeptat na cokoliv, víte, že se nemusí grilovat jen klobása a já nevím, třeba karkovička, že se dá dělat spoustu věcí od dezertu až já nevím po co. Ale potom ještě budeme se asi nějaké, já nevím, je vás fakt hodně, takže budeme muset nějak, vůbec nevím, jak to děláme. Jako zástěry můžete dostat všichni, ale k tomu všichni nevejdete. Takže postupně jak to děláme, je to o tom, že uděláme 5 týmů. Máme 5 jídel, 2 předkrmy, 2 hlavní jídla, dezert. A prostě uděláme vždycky tým třeba po 5 lidech, který se bude věnovat tomu jednomu jídlu. Samozřejmě se můžete koukat na ten zbytek. Můžete se ptát, můžete se zúčastnit toho zbytku, akorát to budeme muset nějak zorganizovat, aby tady nenastal chaos. A já nevím, ideální bude asi začít co nejdřív, když tak tady čtenou. Pojď jméno ještě. Jo, takže konkrétně máme, už se tady bavili s těma lidma, takže už to všichni stejně znají. Takže zapečená cuketa, tam už máme adepty na to, nebo to už je, no to už je tady, no to už je rezervovaný. Potom máme kuřecí maso, to je další předkrm. Potom bude flap steak, to je hovězí od žeber, takový, s grilovanou zeleninou. A potom se zvolili začnou kotletu, aby jsme vám dokázali, že to nemusí být jenom suchý maso, že prostě se dá dělat tak, že je to dobrý. S gratinovanýma bramborama, ty většinou jeden než to maso. A jako dezert máme višně s mandlovou drobenkou.